můžou pořádně všichni vyfotit a prohlídnou. Tak, a já poprosím tě Zdeňku o krátké zhodnocení. Tak. Moc krásný, veliký šikulky jste. A já bych jenom chtěla tak jako zmínit, nevím, jestli si všichni všimli, na začátku takový to kolegiální sundání kapucky. Teď nevím, která holčička které, ale bylo to přesně týmový, jak to má být. Paráda. Takže kyjovští učňáci!